Ahoj, já vás vítám u druhého dílu The Forest. Teď jsem se trošku ztratil, ne, už jsem se našel. Já jsem teda úspěšně dostavil tu zeď okolo toho mýho tábora. Tady ještě jsem vám chtěl ukázat, jsem našel nějaký stany po cestě. Vůbec jsem to neprozkoumával, teda ještě, ale asi tady nic extra není. Ale taky by to bylo docela hezký tady. Na kempování, ale tak není tady žádný extra přístřeší, navíc ty stany jako se zatím zdají být nepoužitelný, takže bohužel, ale ukrytý to je, vypadá to jak šutry z dálky, což je dobrý. Takže my se vrátíme do kempu, který jsme postavili v prvním díle, doufám. A zkusíme nějaký průzkum okolí teda udělat. Já jsem přišel ještě na to, že tam uvidíte, jak se mi podělali ty zdi, já jsem tam špatně prostě umístil. Já jsem přišel na to, že můžete nosit dvě ty, jakoby ty, jak to říct, no, ty klády, ty kmeny, můžete nosit dvě najednou, nebo dva. A to určitě urychlí docela tu práci, tady vidíte, jak jsem to postavil blbě. Jo, takhle vyčnívá. A každopádně, tady jsem se nechal takovýhle vrata, protože s tím nevím, jak udělat vrata. Říkám, nekoukal jsem nikam na web, ale přišel jsem ještě na jednu takovou věc, že takhle se dá tady takhle nahoru, ale takhle to obejdu. Takže to jestli budu dělat ty domorodci, tak to bude trochu problém, ale už mě nerušili jakoby u té stavby ani jednou potom. Což bylo docela dobrý. Takže to je super. A já se tady ještě natočím ten východ slunce, který použiju potom, teda předtím vy ho víte, předtím já ho použiju. Potom, teda dává to smysl, ale za chvilku se vám ozvu. Tak já jsem zpět, to tady natočil, zkusím to pokud dělat takový zrychlený video, uvidíme, jak hodně to bude na prd, nebo jestli to bude dobrý. Každopádně, já bych se vydal tuhli, tudy, a my se pak teda budeme muset dát na východ, což nevím, jak zjistíme, kde je. My jsme totálně absolutní nubové v orientaci v přírodě. Ale tak uvidíme, co se bude dát najít. Tady jsem viděl nějaký totem, či cože? Uvidíme, co to bude. Chtěl bych se odstěhovat někam do hor. To úplně nevím, jestli se nám podaří. Já kdybych dělal to, že vlastně tady po cestě budu dávat tadyhle ty, jakoby, ty věci, tak cestu do kempu najdu celkem jednoduše, to je mi úplně jasný. To by nebylo těžký, já si teda ještě pustím tady časomíru, abych nedělal moc dlouhý video zbytečně. Bych chtěl, aby to měl k ty půl hodince. A, tady mám nějakou lodičku. Ne, prozkoumat loď. Myslím si, že to prozkoumat nepůjde, ale zkusíme to. Ok, jde to. Tak, co tu máme? Činky, nějaký setlice nebo co, že to bylo. Beru všechno? Mapa? To je mapa? Ne. Čaptáku. Ježiši Maria! Do prdele. Si děláš prdel? Hovno, pouchačka. Ne, jo? Je to ta signalizační pistole. S tím asi nebudu moc plácat, co? Předpokládám, že nekonečná úplně to mít nebude. Ty ptáci tady smrděj na ty lodi. Zkusíme skočit do vody. Ok, nevadí, zkusíme a uvidíme, co nám to udělá, tohle zvíře. To vypadá jako kosatka. Asi nic. Ok. Tady teda úplně nevím, jestli by si plavala, kozatko. Nejsem si jist. Každopádně mě teďka necháš bejt, že jo? Děkuju. Oni jako sice na lidi nějak neutočejí, tuším, ale... Když mají hlad a je apokalypsa, nebo ona teda apokalypsa není, to se budeme povídat, ale... Hlad mít můžou. Asi tady udělám takový základní oheň. Abych si uvařil králíka, co mám.
Já to mám rád medium. Takže si trošku přidáme firing. Budu muset najít ale další nějaký jídlo, protože tady to je moje poslední. No vlastně není, teď jsem našel ty tyčinky, jo, tak to je dobrý. Což se nám hodí dneska na cestu. Tak zkusím mi podél vody, no. Jako co mi zbývá, no. Ježišmarja, já jsem kretén, to vole, já jsem prokletej s tím ohněm. To není možný. Je, nazdar. Tebe potřebuju. Tak půjdeme jako podél vody, no. Vidíme, kam se dostaneme. Takže paní by tady bylo... Co to je? To bude ta chybička v grafice nebo co? Tady by to bylo ještě lepší si udělat kemp někde. Ne teda tady přímo tady, ale... Takhle někde, aby z vody na mě nemohli přijít, pakliže teda oni nemůžou do vody, ale myslím si, že ne. Mít jako za zády moře, ale moře není voda jako voda, takže to je jako úplně k ničemu. A víc ta slanost by mě asi zabila, tyjo, v reálu, už na to není člověk zvyklý. To by asi nedopadlo úplně nejlíp. Pak to máme tamhle. Tam se točí pláž, že by. Zkusím udělat takový malý průzkum a... Potom se vrátit domů. Hovno pláž, ty vole, to letadlo, tady jsem začal. A nebo to je ta druhá půlka. Ne, tady jsem začal. Tak to vlastně nevypadá úplně, že by to bylo až tak obrovsky veliký. Protože když půjdu tady, tak se vrátím do kempu, ne? Zhruba zkusíme to se vrátit. A vydám se tady na druhou stranu. Protože já jsem někudy tady běžel. A jo, to si pamatuju přesně, tady ten kufr. Tomhle tu mrtvolu a tamhle je náš kemp. To vidíme. Co vyfotíme? Že máme sebou foťák. Tak, a je to vyfocený. My se teda vydáme veselé tady na druhou stranu, jak byly ty stany. Jestli tam něco bude. Já bych chtěl vidět takový ty potvory velký. Teda já je vidět nechci, ale... Že bychom se jako k ním zkusili dostat. Aha, tohle je co? Jsem nějak nemohl jít do kopce, už můžu. Jde to teda hodně plynulá, tak je to single, že jo, co si budeme povídat. Takže občas vás jenom vyhodí stranu do vzduchu a tak. Tak jestli se dá dojít tamhle na tu horu, což by asi teoreticky mělo jít, tak to asi tak malý nebude. Ne, teda nic super extra velkýho, co si budeme povídat. Navíc jak sprintím, tak jsem docela dost rychlej. Sice mi to unavuje, ale... No, ok, horu použijeme jako orientační bod. Aby jsme se nestratili úplně. Ha. Tady to je ještě lepší než v mém kempu. Ale já, jak říkám, já to mám chatrče pro ostatní lidi. Takže tam je to lepší určitě. Na přežívání, taková chatrč postavená není na to. Když byste si to nemuseli vlastně jakoby sami nějak budovat, ale zabili byste jenom domorodce a prostě by to bylo vaše. Teda já už jsem zabil asi 10krát a oni se pořád vracejí. Což to asi bude tím ostrovem, ale to nevadí. To se prostě stává. No, jestli bude noc, tak já stejně tu cestu naspátek netrefím, takže ono to je jedno. Že se začne stmívat, tak já to budu muset stejně otočit. Což to zhruba tak bývá, že ten den nějak půl hoďky zhruba, no já nevím, jestli nekecám, ale tak nějak to je. Slunce ještě není úplně nejvejš, ale už to teda pálí pěkně. Já bych tak jako něco tady chtěl najít. Aspoň se mrknout někam. Ha? Ne? Já musím si vzít ten zapalovač. Já nevidím. Tady. Helko, jo. Ha? Jo, je to na helku, dobrý.
To asi můžeš zasnout, kámo. Budem šetřit. Oh, neříkejte mi, že tady nikam nejde jít, ty jo. Co se tady teda dělá v té hře, ty jo? Trošku tady blbnou textury, tady by asi jako měla být voda, ale není, ne, ještě ne, neměla. Tady mají zase totem ty domorodcí, aha, hele, další vesnice, paráda. Nebo vesnice, já tomu tak říkám. Takže omluvte mé nadšení a špatné pojmenování pro tři baráky v ty uprostřed ničeho. To vesnice rozhodně není, ale... Dalo by se použít jako další tábor, ale tady je nevýhoda ta, že jsou stromy strašně daleko. To jsou tady stoly, ty krávo, tady jsou stoly. Co to je za zvuky? Pomoc? A, tady jsou mrtvoly. Passenger found. Ne. Žádný utíkání nebude. Já tě potřebuji k přežití. Oh. Zajíček mi tam utek, ale to mě nevadí, že já něco k jídlu mám. Takže všechno vyzabět nemusím, co vidím. No. Tak špatný to není, ale trošku chybí jako pointa nějaká, nebo já jsem teda odmáčknul to intro samozřejmě, takže ono jako určitě bych měl hledat toho kluka, co tam byl vedle mě, jo. To je jasný celkem, ale... Jako kde, že jo, nebo... To je ten problém. Každopádně tam jsem předtím sebral nějaký mapy. Kazet player. Aha. Si pustím hudbu aspoň. Já myslím, že tam bude nějaká nahrávka, tě. Mám tady přehrávač. Tě, jak všechno bliká, je to fakt divný, jako úplně si nepředstavuju, že kdybych se měl tě, zachránit, tak všechno uvidím, co potřebuji jako přežití, že by blikalo. Jako ten ostrov malej není, ale... Nějaká jeskyně nebo něco takového sakra, to tady určitě bude, neříkejte, že ne. Tě. A něco ty domorodci, jako já jsem je tam vymlátil doma, kde oni se 80krát respawnuli a pak už se nespawnili, tak to už je jako konec, nebo oni se rodí jenom v noci, tě. Chtěl si budu se znovu pustit to intro, abych se dozvěděl, co se stalo. A? Pozor? Tady máme další stany. Juj, tady má to hezky. To beru. No, neberu. Nejda. Tady to bylo trošku krvelačný. 6 ze 130 passengers, oh my god, tak... Jako jestli mohl hrát 130... Ježišimaria. Kam jdeš? Já se tě měl zabít. Jestli mám tady hrát 130 pasažérů, tak už vím, co se tady v té hře dělá, tyjo. To asi bude na chvilku, tyjo. Teda zkusím trefit na zpátek do kempu, protože už pomalu začíná se stmívat. Což teda by mělo být tady, ten kemp by měl být tady kousek. Pak se ještě podíváme, co se dá vyrobit, no, tady v tom díle, když začínáme. My to ztratíme a bude to hotový. Aspoň vyhrá muzika. Rozhodně, kdybych našel nějaký takovýhle přehrávač v tom baterky, tak první co bude, že si pustím hudbu. Ach jo. No.
Běžíme, běžíme domů. Statečně. Tam ještě bude chvilku trvat ten běh. Aha. Co to bylo za hezký zvuk? Na zombík, nebo teda zombík, já tomu říkám. A nechci tě, já do kempu, nech mě bejt. Domorodec, spíš mi se měl říkat. Ha, a jsem doma. Tak, ještě nám zbývá prskoma to tamhle tím směrem. Já tam teda se rovnou naběhnu. Protože ten díl by byl jinak dost krátký, kdybych to neudělal. Takže tam ještě dojdu, protože to vypadá, že to není daleko navíc. Kdybych se... Ale tam už jsem byl, jako tam jsem vlastně šel asi podal toho pobřeží, že jo. Nebo ne? Nebo jo? Hungry, find something to eat. Wow, wow. Zajímavý. Zajímavý. Tak tady jsou asi nějaký problémy trošku. Co se to děje tady, pane bože? Co to je za ostrov, ty vole? Jo, tam je ta loď. Ach, bože. Já tady nechci umřít. Yeah. Racek, má se sníst? Mine. Racku. No stoj. Stoj. Nevšímej si mě vůbec. Ha, cože? Ty racku. Počkej, vyš nohou. Já bych si tě dal k jídlu. Dobře, tak ne. What this? Jsou peníze, ty veď, čemu by mi asi byly peníze, proč bych se vůbec bral, teda. Každopádně, booze, to se určitě bude dát s něčím zkombinovat. Rare remove, no, ty vole, jo, a. Že bych řekl, že... Tohle... A hadr? No, udělá nějakou zápalnou lahev nebo něco takového. Haha, to bylo celkem jasný. Co bychom ještě mohli zkombinovat? Tohle, s tímhle a s tímhle. Ne, dobře. Zkusíme zkombinovat všechny ty, a to taky nejde. To je škoda. Tak tohle, nohu, ne, tohle, šutr a klacek. Tak nic. To je škoda, že to nejde. Jo. Počkat, budeš plavat, jdi. Já tě zachráním. Jdi, vy zachraňte Willyho. Willy, skoč! Willy! Skoč! Máš na to Willy, dělej! Jeď, pane bože! Ty to dokážeš! Leď jako pták! Jako tenkrát, pamatuješ? Willy! Willy! Tak, dobře Willy, plav! A už se nevrací na břeh, vole, to nedělej. Že to nejzdravý. Já jdu o kempu. Co ty levitující kufry? Nic, já doběhnu o kempu, najím se a. Dobře, do kempu možná nedoběhnu. Doufám, že mi tam svítí ještě ohýnek, abych tam trefil. Já se bojím. A chci do kempu. Kempe. Kempe. A je můj kemp? Ne, není. Do prdele. To není dobrý. Kempe. Tady tady jsem určitě nešel.
To je můj kemp. Jsi doprava. No, tak tomu se říká ztratit se kvůli Willimu. Ty vole, ty zachraňují Verliby, vole. Ztratím se. Ježíš, taková chyba. Kvůli Verlibě. Kvůli blbý Verlibě, já se tady ztratím, já nechci umřít. Ne, to není můj oheň. Oni mi určitě jdou rozbít můj kemp. Jasně, že jo. Ten hajzl. Proč se tam vrací? Mám v ruce sekeru, mám. Ty budem pozorovat ty jajíčka, co dělají. Nebož tam vůbec lezou hlavně, kurva. Jo, pardon za ty sprostý slova, já vím. Není někdo za mnou. Doufám, že jsi sám, ty hajzle. Čumíš co, vole, jak jsem to tady vylepčil, ten váš kemp. Dělám útok z nebes na něj. Mám tady zasek. Nazdar! Můj kemp, vole, hajzle. Já ti říkal, že se sem nevracel, vole, ani ty, ani tvoji kamarádi, vole. Máš to, vole. No, nemáš sem líst, teď to budeš pamatovat. Kde je ten oheň, který vždycky šlapu? Že to nevím, tak si posvítím. Tady, to bylo neviděl, to jsem ale slepec. A jdem si udělat oběd, teda večeři vlastně, no už je spíš večer než na oběd. Dáme si jednoho králíka. Medium, prosím. A tímto králíkem a že s ním se s vámi rozloučím tady z toho dílu, nebo tady v tom díle. A budeme pokračovat zase, když budete chtít samozřejmě. Já nevím, jak hodně se vám to bude líbit ta hra. Nebo když mi napíšete, co bych měl třeba dělat, já prostě zásadně si o hrách jako nic nečtu. Já se snažím na to přijít sám, ale protože třeba tady jakoby úplně nevím, tak když mi napíšete, co se tady dá dělat, nebo co tady mám dělat, nebo kam mám jít tady odsaď, tak určitě v dalším videu to zkusím. Tak jo, já vám děkuju za sledování a zase se uvidíme u dalšího videa. Tak čau!